Tohle je velikonoční vajíčko. Hej, nepozdravá někdo z vás vajíčko? Ne, já mám svůj. Silence! To ty jsi mi ukradl to vejce. To protože mi nedáš ani kousek školy. Vypadá to, že nikdo. Jo, ty za našeho. No a kde je můj velikonoční vajíčko? Teď mě omluv. Musím pomoct Freddymu. Já mám svoje velikonoční vajíčko.